Takže tady se díváme na obnovovaný zámek v Červené Řečici, který byl původně biskupským či arcibiskupským hradem, to přesně nevím. A tamhle se dochovala hláska, vlastně, která je součástí teďka ohradní zdi kolem toho zámku. Ten zámek v současné době probíhá asi značnou rekonstrukcí, ale původně to byl hrad, což napovídá i tomu, že tady pod náma se teďka nachází příkop. A právě v tom příkopu, tamhle na konci, nám vyčnívá ta hláska. To je takhle, jenom teďka se dívám do prostor toho rekonstruovaného zámku. Vidíme, že ta rekonstrukce je skutečně ve velkém stylu, ale ten zámek, až bude hotový, tak bude vypadat pěkně. Je to takovej ten uzavřený celek. Dokonce tady jsou i nějaké z grafity, které zřejmě budou obnovené. Jsou tady nějaké arkády, je tady i schodišťová hodinová věž tamhle a psaníčková z grafita, která jsou tady na fasádách. Takže tady ten zámek určitě, až bude rekonstrukce hotová, tak bude významnou památkou tady toho regionu. Tady vidíme taky nějakou takovou hlásku štíhlonkou. No a ta oprava je opravdu ve velkém stylu.